Dneska mám už pro vás trošku pokročilejší a už trošku nebezpečnější tip. Pamatujete si na ten tip s hnojivem, jak vám stačí nakrmit prasata květinami nebo zeleninou? Tak dneska vám ukážu ještě rychlejší způsob, jak toto hnojivo získat. Pokud prase nakrmíte 4 kousky masa z Monster, promění se na vlkodlaka stejně jako o úplňku. V tu chvíli se z něj stane nenažrané prase a sežere vám úplně všechno, co před něj položíte během pár vteřin. A vyprodukuje tím ještě mnohem více hnojiva za mnohem kratší čas. Je třeba ale být opatrný, protože vlkodlaka pak budete muset zabít dříve, než zabije on vás.